Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Driver San Francisco. Pokračujeme v hlavních misích. Máme tady misi pro Tenra, kterou musím trošku přiblížit. Tenr. Počkej. Příběh. Zamrzlík. Shromážděte myšlenky o Jerichově plánu. OK. To je pěkný auto. Já jsem chtěl, ale... Počkej, udělám to takhle a jeď. Tanner, you, Tanner. Forget it. Co to bylo? Jonesy, co ti je, vole? Jdeme zhromáždit teda... Jaký ty informace na, na Jericha? Zas. Tanner. Hello. Tanner tě hodně vnímá. Tanner tě má solidně v piči. Oh yeah? Well, just add it to my list of crap that don't make sense when I'm with you. Hey, just a minute. Jericho's a grade A gangster, right? Point being? He's not a mass murderer. Ah, bull. He blew up a daycare just to pick a dollar out of the rubble. No, that's not what I'm saying. Revenge costs money. It doesn't bring it in. Ah, why are you overthinking this? Just doesn't add up. So explain it to me then. Look, I can't. No. Come on, I'm all ears. Look, it's not what? That. What? I'm sorry, I'm still not hearing your genius explanation, hey, John. Don't be an asshole. Oh, I'm the asshole. That's real oh, nice. God damn it, Joe. What? Look, if it was just if that. If it was just that, what? If it was just that. If it was just that simple. Oh, yeah, I'd love to hear yeah, this. Yeah, if it was I'd just that simple. You're blowing out air, John. You're blowing hot air like a big old. Like that. Jones? Co to kurva je? Proč jsem rád. Proč všichni, jako ani auta nejezdí? Oh, man. A moje auto jako jede, nebo jako co děje? Jones, the city, all frozen. Oh man, I've lost it. I've totally lost it. Co jako mám dělat? Co to bylo? Aha. To fakt jako nikdo nejezdí, jo. To je blbý. What the? That ambulance. It's the only thing that's moving. To je Jericho. Bez tak. Feel so heavy. So damn tired. I've got to find some way out of this nightmare. Ty vole, no, tak budeme teda sledovat sanitku. Gotta focus. Just stick to the back of this ambulance. See where it takes me. Držte se své stopy. Vole, ne. Drž se toho, Tenre. Whoa, following this ambulance, these trails, it's like a rush of blood. Vole, 182. Nevím, jak daleko pojede tenhle cap, ale doufám, že to zvládnu. Je to pěkně jako stresující a hlavně typek ještě naráží do aut, který vůbec nejezdí. Ne, nemůže tak blízko. To jsem sád jedna, ty vole, no. Není prdel. Ale dívejte, jak jezdí, kámo. Čum, jak jezdí. Ty to je úplně, hej, jsem to tak jako nemůže jezdit, vole. Co robíš? Beru také dálky, radši, bo on je nebezpečný. Po fakt, tyhle, typek je nebezpečný. A kam jako jedeš, by mě zajímalo. Tady, tudma jsme jeli, ne? Nejeli jsme na hodou tudma?
já nevím, ty vole, já mám v tom úplně halušky. Já nevím, jako co ten typek kutí. Jako tu mou si jel? This is totally out of whack. Hej, už tu ale jel? Já to nerozumím, co se děje? Poběžet jít do kolečka. Počkej, kde máme ho chytit? Pilo stopu. A musíme se držet, ale. Oh, man, it's starting to drag. Whew, this is more like it. Damn it. Weaving through moving traffic is difficult. Já jsem furt nepochopil pointu, ten myslel. Hell, it's not working. On prostě jezdí za ním. A jako co s tobou mít? Úplně devítka. Snižte půl z nás 155. Aha! Ty vole! Musím snížit puls. Já ho zvyšu. Tady, tak to udělám jednoduše. Pojď, jdeme. Ty vole, já jsem to, kdybych to věděl už dávno, tak to dělám, že jo. Jsou rady, ty vole, jak nad zlato. Až teď. Čiže to normálně jde si dát tu radu. Abych to nezjistil ani do teďka. Abych tady jezdil za ním jak šulin. Ty vole, ten challenger mi už seré. Jo, ale přesouvat se nemůžu, no, ty vole. To je blbý. Musím jezdit v tomhle tom challengeru. Jako jezdí fakt famózně. Bylo fakt jako nejlíp. Jsem to úplně nejhorší, jak může být, ale počkej, možná. Okay, you can do this. Just stick with them, John. Tohle to není tak lehké. Pojď. Pojď, drž se ty stopy za ním. Tak pojedu vlastně. To je 61. Už se blížím. Pojď, pojď, pojď. Tenre, jeď, maky, on vždycky mi tady podjede, ty vole, nevím, jak to ani dělá, ty. Super. Filmové výzvy. A ty, já vám seru. Já mám mise hlavu. Ty budu dělat, až dohraju hru. Off screen, možná. Jsem bude chtít. Podvě. Dej ho, challengere, 158, už mi chybí jenom tři udělat. Tady mohu udělat ty poslední dva a jeden, by mi vyšlo parádně. Jo! Co teď? Oh god, what was that? What's happening to me? Damn it, Mickey, this guy's losing a lot of blood. Call for a... Na, oh! 85 s challengerem. Ven na dlouho. Ale už to lehčí. On hlavně jede vynut má teďka. To je teďka. Oh yeah, I'm back on my game.
Než se ten puls nenabíjí, dobrý. Tak, mám to. Co teď? To není. Unikli jste noční můře. Sny a noční můry. A mám replay akce ukončena, pozor na to. What the hell are you doing? Just some more strange crap for you to put on that list of yours, Jones. Alright, you lost me there, man. já ti rozumím. Jako já tomu taky nerozumím, ale ten. My snapping my fingers. You hearing it? I was somewhere else. I was on some goddamn death race. In some nightmare remix of San Francisco. Yeah. Okay, John. I'm serious. Damn, John, you're either screwing with me or scaring me. I don't know which. I'm serious. Hey, listen, man. Everything's gonna be okay. We'll pull you through this, whatever it is. Yeah, thanks for the support. No, I mean it. You're gonna pull through. I know you can hear me and everything's gonna be okay. What? Let's get moving. Mě je docela jako Jonesa líto, jako on fakt neví vůbec o co jako jde, jako která bije nic. Mě je fakt líto. Tak, 6. kapitola, lovec loveným. Zajímavý název, tak jako taký název by mi v životě nenapadl, ale tak dobrý. Hele, máme zase ukázku. Hey, Tanner, talk to me. I've got nothing to say. Oh, bull, whatever happened back there, it freaked you out. And it freaked you out with that freaky hoodoo you got going on, then I'm pretty freaked out too, man. What if I am losing it, Jones? What if this is all in my head? Oh, please, that's all you're worried about? Look, the difference between you sane and you crazy is that you drive slightly faster. Now, come on. We got a man to catch. Jo, no, co když tyhle ty úkoly dělám jenom ve svý mysli? Třeba Jericho ani vlastně neutekl a my ho furt nechytáme prostě. Protože je divný, že vlastně jsou tam furt ty ukázky, jak Tanner je v nemocnici. To je zajímavý. Prostě on furt musí ležet v nemocnici a jenom má sny, jak prostě chytá Jerika. To bez tak jenom sen všechno. I jak se baví prostě s Jonesem, jak se shiftuje do těch vozidel, to je všechno bez tak jenom sen, který má v tom komatu. V té nemocnici, určitě, protože celkově přidávám normálně, že člověk se umí shiftnout do vozidla, jako přepnout se prostě, že proletí nějak jako vzduchem a dostane se do cizího prostě jak kdyby auta. Teď taky divné, jako to prostě není normální. Dobrý, máme tady nějaký úkol. Vidíme, co to bude. Tak, akce nejlepší obrana. Ochraňte obrněný vůz. Ach, bože, dobré, napíšu mi se, já už to tuším, hoši. Tady normálně, totálně to poseru, já to úplně čekám. To bude nejvíc bullshit mise, já to čekám. Dojďte na místo určení. Asi tak no. A tak Tanner to nevěděl no. Nenapadlo ho to. Nebo možná to jako sváně. Musíme teď jet dolů. Přesně sem. Jsem zvědavej teda. Jak ho máme ochránit. Jo, my budeme zase ničit ty vozidla. Tím shiftováním zase do jiných. Jasně. To byla taková ta klasická ochrana. Jdeme na to.
Jo. There it is. Not my finest parking job, sure. Oh god. I gotta find a way to protect that van. Okay, on jede, jede tady, takže udělám to takhle. On jede tam tím směrem, počkej. Chalane, to nedělej, pět rady. Maybe I could shift up high to get a better view. Eat that. Tak. Maybe lying in wait isn't the way to go. I could shift up high and hit him early instead. Hele, kalam. Tak. On neumí, on je naše auta, on jede tady v tom místě, vole. Počkej. Tež přejíždí se, tak počkej, tebe si vychutnám zase tady. Tak, s Bohem. Tak, a teď tu máme chlapáka u našeho vozidla. Oh, hnedka musím srazit pryč. Dobrý, to bychom měli. A blíží se další útočníci. A oni jdou z těchto stran, počkej, takže uděláme to 500 metrů, tak a ten jede 300, no tak toho posrazím, že? Ne. Ten je přímo naproti mě, si proto jde. Pro backend. Hele. Nebeď, s ním nebudeš počítat, Kalan, dívejte. Ani neví. Ty vole, tím to úplně easy mise. Jo, a on je tady zase někde za náma. Sakra, je to pravda. Tak pojď mi. Tak, kadiláček zabral. Ej, zase tam je nějaké auto u našeho. Smíme zastavit. Jde tady, ano. Já jsem se díval na mapu a nedíval jsem se na to. Ty vole, ještě minutu 24. Počkej. So, Admesh, you wish to marry my daughter? Yes, apparently so. Oh, tak! Nějaké obrněnější auto. Trošku větší kalibry už. Jo, dobrý, stačilo to.
Tak, ještě minuta. Tak. Now, zničit tohoto auto. Oh hell, that was a bad one. Don't interrupt, honey. So, I said to them, you know. Já to minu, já to minu. Au, a teď co to? Tu jsou konce dva, ty vole. Jsou dva. Tak. Prý. Prý máme času ještě. Ještě. Dobrý, ten je daleko, a ten je taky daleko, to bych mohl zvládnout. To mám 30 sekund. A ten jede přímo po mé straně. To když překvapím s tímhle autem, nebude ani pošet. Oh, já zase ho minu. Whatever you do, don't panic. What is it this time, Mom? Are you leaving Dad again? Get more pain visited upon your son. Nobody don't with Ron, who's Ron? Who's Ron? The van's about to go pinata with that cash. I need to stop these guys now. Oh, they've cracked the van. Damn it! The bank can kiss its cash. Ty vole, to jsou zase kurevské mise. Zase úplně. Já ty si. Já to... Co? Jde nějak ukončit. Já to nechci domizí. Ah, bože, ty vole, tak to jsem teď dodrbal. To jsem dojebal. No nic, já to tu ukončím, protože video má aspoň 25 minut. V příštím díle se tam zasvrneme asi, no tyvo, to je zmise, ty vole. No nic no, čím jako jdeme fakt dalového, tím je to fakt horší a toto je fakt kurevsky těžká mise. Hlídat všechny ty auta, kam vám jedou, to fakt není úplně lehké, navíc trefit se ještě do nich. No nic, pokud vám tento díl líbil, tak dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč ho dali a teď jim teda čus.